oni s tím mají zkušenosti, prosím tě. Ale není možný, že jsem ji nechal za sebou někde? Ne, ne. Ty pičo. Ty krávo. Já už jsem ti vykopával hrobeček a už jsem tě pomočku zahrabával. Já jsem se úplně lekl. A koronere, akorát na čas. No si piknik tady, vole. Mám pocit, že sám splašil jelen. Cože, ty máš doma piknik? Takovou tu sladkou. Ty kurvo! Proč by si najížděl a blokoval? Kámo, mě tady vyjíždí maus? Co mám dělat, kurva? Zábavná hra. Raptorček, jo. Tenhle ten, aha. Já jsem si říkal, ty vole. Já jsem myslel jako jinýho, aha. Jo, to je jaký voce suplnej. Já jsem dal jednou host a on mě za toho... Tak tady bude býv, tady bude býv. Nebo něco takovýho, úplně mi vyhlásil. Tak jsem, tak ty potom, pak mi někdo řekl, že to je nějaký, že to je nějaká známá firma, který má nějaký rage klipy. A tak jsem se koukal na nějakýho klipy na streamu, no, to je pravda. To je jaký úplně jako mentálně postižený člověk, nevím vůbec, co to mělo znamenat. Ha, to píč. OK, Raptor je dobrý. Raptor je dobrý. To byla ta jistý Prismy? Jo, asi jo, nevím, vypadalo tak. Vypadalo tak, actually. Pink Floyd bednička. Očekávatelné. A to bude nějaká mrtka, že jo? Zrezdej ty vole. Čuráku! A týpek clueless, tanky.